Ahoj, vítáme vás u nového dílu investičního podcastu Money Penny s Martinem Petříčkem a Davidem Bustou. Dneska pokračujeme v podcastové sérii a jako minule tady vítáme rentiéra Tibora Nitre. Vítej, Tibore. Dobrý den. A dneska se budeme bavit hlavně o tom, proč se po 50 investuje jinak, a ne jaká je strategie přechodu a skrytá rizika rentiéra při přechodu z akumulace na rentu. Nejdřív ale začneme tím nejaktuálnějším tématem a to jsou státní dluhopisy, respektive dluhopisy pro občany, dluhopisy republiky, jak se nazývají. Já nejdřív popíšu, co je v nabídce. V nabídce jsou celkem 3 dluhopisy nebo 3 typy dluhopisů. Jednak je to fixní státní dluhopis, který má splatnost 5 let. Ten průměrný výnos do splatnosti je přes 4,5% ročně. Ten výnos se reinvestuje jednou ročně a člověk bude mít vždycky jednou ročně možnost předčasného splacení bez sankce. Ten vyšší bonusový výnos, nebo respektive ty dluhopisy nebo ty úroky jsou udělané tak, že na začátku jsou ty úroky nižší a ten bonus v podstatě, nebo ty úroky rostou až do toho posledního roku, až do toho 5. roku. To znamená, že to má přinutit lidi, aby je drželi do splatnosti. To je první fixní státní dluhopis. Druhý je takzvaný protiinflační státní dluhopis, který má taky 5letou splatnost. Jeho výnos se bude počítat podle květnové meziroční inflace, neboli CPI, a ten výnos se bude reinvestovat jednoukrát ročně. Ale pozor, pokud by inflace byla vyšší než 5%, tak se bude reinvestovat pouze do těch 5%. I v tomhle případě bude možnost předčasného splacení jednou ročně a při předčasném splacení ovšem bude ten roční výnos zastropován na těch 5%. A při držení do splatnosti se v 5. roce připisuje bonus za inflaci nad těch 5% a taky se připíše konečný bonus, pokud někdo vydrží držet ten dluhopis 5 let, připíše se konečný bonus za ten poslední rok 2,5%. Promiň, ještě řeknu třetí věc, David to potom všechno vysvětlí. Třetí typ je 3měsíční dluhopis, neboli takzvaný flexibond. Tam je splatnost 3 měsíce a pevná sazba je 3,5%. Je to vlastně odvozené z repo sazby ČNB. Pokud by na konci opisovacího období byla tahle sazba vyšší, tak bude odpovídat té repo sazbě ČNB. No a při splatnosti se automaticky reinvestuje do nové tranše těch dluhopisů, do nové emise, pokud investor nepožádá o vyplacení. A Davide, ty to teď rozeber. My jsme si k tomu dělali analýzu, propočítával jsem to dokonce na Hospodářkách, kdybyste chtěli, tak tam najdete i kalkulačku, která vám spočítá, který ten dluhopis kdy dává smysl, nebo pro vás dává smysl, protože každý člověk má trošku jiný pohled, je v jiném stádiu investování. A každopádně, kdybych měl vzít nějaký hlavní zajímavosti, které mě zaujaly, tak je, že celkově stát s těmi dluhopisy, co vydal, tak nastavil podle mě docela jako tvrdý benchmark trhu. A to ať už co se týče vlastně ve směru k bankám, tak ve směru třeba k tomu, co se obchoduje na pražské burze, když se podíváme na dluhopisy firemní, protože ty výnosy jsou docela pěkný. My nesmíme zapomenout na jednu důležitou věc, a to je, že pak, když je to státní dluhopis, tak tam vlastně nevzniká daňová povinnost, co se týče toho samotného výnosu. Takže o to jsou ty výnosy vlastně relativně vyšší a platí to pro všechny ty dluhopisy, které tady Martin teďka vyjmenoval. Když bychom měli vzít ten první fixní variantu, to znamená, že je to na 5 let, tak tam samozřejmě dává docela smysl to držet až do konce, protože, jak říkal Martin, on je to odstupňovaný. Takže kdybychom to srovnali třeba s tím, co se teďka nabízí na trhu, ve smyslu koupím si buď dluhopis tady ten republiky přímo od státu, nebo přes brokera si koupím dluhopis na trhu, tak na tom 5letém horizontu to plus minus odpovídá tomu, co opravdu ten trh nabízí. Nicméně, kdybychom šli třeba na 3 roky, to znamená, koupil bych si ten 5letý dluhopis, ale po 3 letech bych si ho nechal splatit, tak v tu chvíli už bych zaostával za tím, co nabízí trh. Je tam evidentní teda vlastně motivace toho, že ministerstvo financí prostě chce, aby to ty lidi drželi co nejdýl, ale jinak vlastně ten výnos 4,54% ročně je docela hezký. Když se podíváme třeba na nějaké delší termínované vklady, tak tomu v podstatě žádná banka není schopná svým produktem konkurovat, už jen právě tím, že u toho státního dluhopisu tak tam není to zdanění. To je taková první zajímavá věc, která mě zaujala. Pak ještě teda to srovnání s těmi firmami,
firemními dluhopisy. Když jsem se díval třeba a dopočítával jsem si výnosy do splatnosti třeba u společnosti Colt, tak tam vlastně ten výnos, co tam je, tak vycházel u toho státního dluhopisu vyšší než u toho Coltu. S tím, že ty splatnosti nebo ta délka, tak tam byla víceméně dost podobná. Takže reálně, kdybychom se podívali ještě na další emise na pražské burze, který mají nějaký objem obchodování, že se to dá reálně tedy koupit, tak v podstatě to prémium za to riziko proti těm firemním je docela malý. Jo. Je to většinou do 1% bodu, víc málo kde. Takže to je ten fixní dluhopis. Pak co se týče toho flexibondu, což je tedy, zopakuju, dluhopis, který vlastně se opakuje jednou za 3 měsíce, takže to je nějaká konkurence, asi řekněme spíš buď takovým těm vkladům spořícím nebo nějakému spořícímu účtu. Terminovaným vkladům možná by se dalo říct. Oni to ty banky většinou označují jako vklad jakoby spořící, myslím, že když je to ten kratší, že tam ten název terminovaný většinou nepoužívají. Nicméně je to vlastně taky docela zajímavá alternativa, v tomhle případě je to teda 3,5% čistýho. Kdybychom to vzali teda na celý ten rok, tak tam samozřejmě, protože tam působí to složený úročení, jeho efekt je to každý 3 měsíce reinvestice, tak efektivně je to o něco víc, jo? Je to nějakých 3,55 na ten daný rok. Zajímavé je, že to znamená, že je to něco přes 4% hrubého, 4,1. Jinak řečeno, spořící účet, nebo ten vklad, aby byl schopný tomuhle konkurovat, tak by musel vynášet 4,1%, což jako některé banky nabízí, ale většinou jsou to prostě takové ty akce, které jsou hrozně otravné v tom, že když má člověk jako větší obnos peněz, tak platí jen do nějakého objemu, třeba nevím, do 500 000 je tam častý omezení, takže ve chvíli, kdy chci uložit někam konzervativně větší částku, tak musím řešit, u které banky to dám, jo, rozdělovat to do těch účtů a je to vlastně otravný už jen v tom, že ty podmínky těch bank se docela často mění. Můžu skočit do toho? Ano, určitě. Hlavně v těch podmínkách je, že musíte mít jejich kreditní kartu, musíte udělat 10 nákupů, ano. K tomu ještě mít spoření v jejich fondech a tak dál, tak pak vám dají 4,1 nebo něco takového, ale ve skutečnosti zaplatíte zase poplatky někde jinde, takže nedá se to úplně přesně s tím srovnávat. Přesně tak, třeba teďka jsem koukal, že Česká spořitelna, myslím, že tam měla v nabídce, že člověk může mít na spořícím účtu 4% výnos, ale je tam právě podmínka, že asi, ono to je docela nízký, ale je to asi 2000 do jejich fondů, člověk musí posílat. Do jejich fondů. Revka má 4% bez podmínek, nebo s podmínkama, že to platíte kartou a můžete dostat až 4,2%, což by v podstatě bylo srovnatelné s tím, co tady říká David u těch flexifondů, akorát musíte s nimi investovat minimálně, tady v tom případě je to 5000. Na druhou stranu k dobru, teda konkrétně té spořitelny, já jsem se tam doptával a tam jakoby má možnost si člověk nastavit, že může investovat i do ETF, takže jako není to nutně do toho fondu. Dokonce snížili poplatky u malých investic. Od včerejška to vyhlásili, což je úžasné, protože zrušili minimální poplatek, takže se dostanete jenom v rámci toho její výpočtu, který je, myslím, 0,8 nebo něco takového, ale měli minimální sazbu. Takže teď se dají nakupovat i malé objemy, ale poplatek je jenom adekvátní tomu objemu a ne jako minimální, který byl vždy větší než ten objem. Tady uděláme trochu reklamu, je to dokonce 0,35 u té spořky. Výborně. Ale je to přesně, jak říká Tibor, bez poplatku. Takhle, jestli se bavíme o amerických nebo evropských, to je důležité vědět, jestli americké nebo evropské, oni mají rozdílné poplatky. Každopádně je vidět celkově na tom trhu, že ty banky prostě vnímají tu konkurenci a snaží se těma podmínkama jít k těm, řekněme, finančním nebo fintechovým společnostem, brokerům, co nabízí, takže je tam jako vidět, že to fakt jako se na tom trhu něco děje, na rozdíl třeba od penzíka, kde se to docela diskutuje a samo od sebe se tam nic moc neděje, co se týče konkurence, ale jenom abych teda zpátky k těm flexibondům, tak je to teda zajímavá alternativa pro spořící účty, je to zajímavá alternativa, pokud chce člověk někam zaparkovat víc peněz. Mám k tomu 2 poznámky. První je, že samozřejmě, co se týče bank, tak vlastně předtím, než se to oznámilo, tak bankám se to samozřejmě moc nelíbilo, protože si velmi dobře uvědomovali, že tady může dojít k tomu, že se prostě budou odlívat vklady od nich směrem ke státu přímo, takže co vím, tak tam bylo i trochu drama v téhleté věci. Potom druhá zajímavost je, že už my máme, mimochodem to bychom měli asi říct, že máme investiční skupinu Hospodářek a Moneypenny, tak kdo chce, tak se tam můžete přidat. Jsme na Facebooku, jsme v Discordu, je tam taky Tibor, jsme tam my dva a řešíme tam různé aktuálnosti, co se zrovna dějí, včetně tedy dluhopisu republiky, takže odkazy budete mít zase v komentářích, takže se přidejte, taková reklama. No a mimo jiný teda
je zajímavý u těch flexibondů, že někteří teda čtenáři nebo lidi, co nás poslouchají, tak tam říkali, že když se teda zkusili ten státní dluhopis koupit, dluhopis republiky, byl to teda i se screenshotem tam, takže doufám, že to tak bylo, tak ta banka vlastně mu to zablokovala účet. což ale jako není asi zlý, nebo určitě to není zlý úmysl, ale podle mě to bude prostě souviset s tím, že je to nějaká vlastně neočekávaná transakce. Neprozkoumali anti-money laundering pravidla, tak zablokali účet, když to posílal do ČNB. Jo, ale přišlo mi to prostě legrační, ale jenom tím nechci nikoho odrazovat, že tohleto banky budou dělat běžně, jo. Spíš to byl nějaký raritní zajímavý případ. Protože já jsem pak zjišťoval, jestli ještě někdo se s tímhletím setkal a jako nenašel jsem tam lidi, kteří s tím měli problém. Tak to je teda, co se týče flexibondů. Ještě jednu věc tam vlastně mám a to je, dal jsem dotaz na ministerstvo financí, protože oni sice říkají, že se to bude reinvestovat neustále a poběží to dál a dál, nebo respektive vyplývá to z toho letáčku, kde je to nakreslený, ale reálně to tam vlastně není napsaný a jsou tam uvedeny v podstatě jenom 2 emise, ta aktuální, která se u flexibondu. U flexibondu, která se teďka upisuje, je to myslím, že někdy ke konci června, můžete si objednávat. Přesná data, jenom máme tady poznamenaný, tak jenom dodám. Opisovací období běží od 14. května, kde bylo zahájený, až do 28. června. Úhrada musí být nejpozději do 7.7. a potom ta samotná emise, to datum emise je 15.7. v polovině července. To znamená, že ty 3měsíční by byly v polovině října a samozřejmě s nějakým předstihem by byly ty opisovací období a tak. Přesně tak. A pak je tam zveřejněný druhý opisovací období pro tu další emisi a ta je někdy vlastně začíná v srpnu. Ale žádný další už tam zveřejněný není. No, tak jsem poslal dotaz schválně na ministerstvo, jestli to jako znamená, že jenom jde o to, že to budou zveřejňovat postupně, a nebo jestli teprve si to budou ještě rozmýšlet, jestli to pojede dál. Jo. To je takovej malý detail. A mimochodem k těm datům, co říkal Martin, to taky byla docela hezká poznámka jednoho z našich posluchačů, a to je, že je docela dobrý ty peníze tam fakt posílat až v ten poslední den, kdy je to možný, nebo předtím, aby měl člověk trochu rezervu, protože samozřejmě jako... Může se stát, že ti to ta banka zablokuje, že jo? No, ten převod. To bych řekl, že bude docela raritní, ale spíš můj point je k tomu, že samozřejmě tam je v podstatě měsíc, že jo? Tak to může mít člověk ještě někde na tom spořícím účtu, tak by se připravil zbytečně o peníze, tak není asi úplně potřeba chvátat. Pak tady máme teda ty třetí dluhopisy, to jsou protiinflační. Samozřejmě pro lidi, kteří očekávají, že přijde nějaká druhá inflační vlna v důsledku toho, co se teďka děje na Blízkém východě, tak je to určitě zajímavá nabídka. Nicméně řekněme, že ta konstrukce je postavená teďka trochu jinak. Je to postavený tak, že pokud já si ten dluhopis koupím a inflace bude do 5% ročně, tak jsem vlastně v pohodě, budu prostě dostávat, bude to stejně fungovat jako ty starý. Inflace 4% v prvním roce, můj výnos je 4% a tak dále. Vzhledem k tomu, že to první upisovací období je teďka běží od května, tedy do června, tak je to květnová inflace, k ní se bude tahleta první emise vztahovat. Nicméně ve chvíli, kdyby ta inflace hodně vyskočila, jako se nám stalo teďka dávno, tam na vrcholu myslím, že byla 18% meziročně, tak v tu chvíli by došlo k tomu, že by se připsal výnos jenom 5%, ten strop, a těch 13% tak by se schoval vlastně až úplně na konec a vyplatil by se až na tom konci. Což jako čistě matematicky znamená to, že to může do jisté míry vlastně snižovat ten samotný výnos, protože samozřejmě, když se mi to připíše ten výnos v průběhu hned někde na začátku, tak je to mnohem lepší než na konci. To je první věc. Tak pro koho? Emitent ne. No ano, pro emitenta ne. Takže tady je mimo... Navíc skončí volební období, myslím zrovna. Ano. Takže je to zajímavý vlastně v tom, že ano, i tady jde vidět, že ministerstvo financí snaží se tam dát trošku nějaký pojistky, které vlastně u té první nebo v té minulé emisi nebyly, kdy vlastně ta inflace vyskočila, tak lidi, co to nakoupili, tak jako si určitě nestěžovali. Nicméně u té nové konstrukce, tak je tam takovej bonus, to je 2,5% na konci, a to znamená, že když já ten dluhopis budu fakt držet celých těch 5 let, tak na konci mi tam připíšou 2,5% jako bonus, připíšou mi tu inflaci, která byla ta poslední aktuální, a zároveň ještě k tomu mi případně přečtou všechny ty nadstropový vlastně výnosy. Takže mi je přečtou na konci. Takže ve výsledku můžu mít třeba na konci ten výnos vlastně velmi výrazný a může to tvořit velkou část toho celkového zhodnocení. Takže zase je tam vidět docela velká motivace k tomu, aby to prostě lidi drželi do konce. Já jsem si udělal takový zajímavý výpočet,
A to je, že jsem se schválně podíval na roky 2021 až 2025. Vzal jsem ten starý protiinflační dluhopis, jak byl designovaný, a tam mi vycházel ten výnos, efektivní teda výnos ročně 6,86% ročně. Kdybychom vzali tu novou konstrukci, tak tam by ten výnos byl vyšší, teda 7,27%, což je právě daný tím závěrečným bonusem a tím, že ta inflace nebyla tak extrémní. Nicméně, když jsem to pak schválně dopočítával ještě modelově, tak ve chvíli, kdyby inflace byla 10% ročně konzistentně po celou tu dobu, což jako doufejme, že tady v České republice nikdy nebude, ale kdyby to náhodou nastalo, tak pokud by ta inflace byla 10% a výš, tak už by ta konstrukce začala fakt fungovat v tom, že ten celkový efektivní výnos by byl nižší než u těch starých protiinflačních dluhopisů. Takže co se týče nějakého verdiktu protiinflačních dluhopisů, určitě jsou zajímavý, hlavně řekněme pro lidi, kteří jsou v nějakým rentierským stavu. Jejich cílem, nebo aspoň podle mě, je uchování těch samotných peněz, už ne tak zhodnocování, a může to celkem dávat vlastně v tomhletom ohledu smysl. Což je teďka otázka na vás, Tibore, jak se díváte na dluhopisy republiky? První věc je, že se musíme dívat na ten dluhopis, jeho charakteristiku a porovnávat to s podobnými. Žádné jiné v České republice nejsou, protože stát rovná se nulové kreditní riziko. To znamená, že víme 100%, samozřejmě v uvozovkách 100% není nic, víme 100%, že ten dlužník nezanikne, že vám ty peníze vrátí. Žádný jiný dluhopis takový není, jenom státní. A to je jakýkoliv stát, tak považujeme, že to je vlastně základní úroková sazba nebo sazba dluhopisů, a od nich všechny ostatní by měli zahrnovat své kreditní riziko, eventuálně, a to se netýká toho emitenta, ale i úrokové riziko, protože se můžou měnit ty úroky. Stát tady tím pokrývá to úrokové riziko, změní se úroky ČNB, tak on tam nějakým způsobem u všech 3 variant nějak na to reaguje. A co se týče toho kreditního rizika, tak to přesné slovo je nastavili benchmark, laťku. A od toho všichni ostatní by měli teď zvýšit úroky. Proto ta nervozita je, protože nikdo jiný nemá takový dluhopis. Nikdo ho nemůže dát. Jakákoliv banka má kreditní riziko, byť je malé, ale je tam. Druhá věc je ta, že bohužel s trhem to nehne, protože toto je určené pro retail, ale retail není zakomponován v těch obecných dluhopisech ve velké míře. Sem tam si někdo něco koupí, bohužel zrovna ty nejhorší, ty prašivé dluhopisy, a když víme, že dneska už 20% emitentů dluhopisu zkrachovalo, to znamená, ty peníze se ztratily a lidi furt s vidinou 9% výnosu. Ale pokud stát dává, počítali jsme do splatnosti třeba 5,1% čistého, to znamená ještě něco víc, tak jakoby v hrubém, kdyby to bylo, tak všechny ty junk dluhopisy by měly mít 12-14%, protože tam je tak obrovské kreditní riziko, které se musí zaplatit. Takže z mého pohledu srovnání tohoto můžeme dělat třeba s tím spořícím účtem, i když tam to kreditní riziko jakési je, do 2,5 milionu korun je kryté zase nějakým fondem pojištění. Tak do 2,5 milionu je nulové, na 2,5 milionu už nějakým způsobem ho musíme počítat. Není vůbec problém, že by banka něco blokovala. Ona blokuje nákup, protože myslím, že jenom 2 banky můžou prodávat ty dluhopisy, zprostředkovávat, pokud jsem se na to díval, ale vy si ho můžete klidně přes aplikaci, přes web koupit s nulovými poplatky. To je další bonus. Zkuste si kupovat dluhopisy, třeba ty 100 000 nebo jiné, vždycky je tam nějaký poplatek. Brokera, a to je poplatek na vstupu, často i na výstupu. Tady 0 poplatek, 0 daň. Nic lepšího si nemůžete koupit. Samozřejmě nelze to srovnávat s akciemi, nelze to srovnávat s něčím, od čeho očekáváte nějaký výnos. Ale je to konzervativní, ale velice výnosná úložka. Já osobně bych do toho šel. Mám ještě dokonce část nevybraných dluhopisů z té předchozí těch protiinflačních. V průběhu jsem je vyzvedl, jak snížila se inflace, tak už jsem je vyzvedl, ale ten výnos byl fantastický v podstatě. To, že je to složené úročení, kdo vám to dneska nabídne. Normální dluhopis vám vyplácí kupon, nepřipisuje se ta hodnota, aby vám to znova, vy dostanete nějaké peníze a musíte s nima něco udělat. Tady vám to rovnou zainvestují do stejného typu. Obecně třeba rentiéři zachází se všemi dluhopisovými nebo dluhovými cennými papíry trošku jinak, nebo různýma způsobama. Za prvé, budeme se bavit později o nějaké finanční rezervě.
tak toto je ideální nástroj. Třeba ty 3měsíční jsou ideální nástroj. Otázka je, jestli se budou dál a dál emitovat. Protože když si to vezmete matematicky, tak dneska jich prodají za 20 miliard třeba a následně budou muset vydat nové za 20 miliard, nové, pohnou se úroky, budou muset zdražovat, takže i to složené úročení je v neprospěch pak toho emitenta. Ale může se tím netrápit, protože ta celková splatnost bude odložena ad hoc někdy, až se to hodí, tak už nám to jedno se to zaplatí, někde si jinde půjčíme, musí to někde zafinancovat, je to dluh. A ty ostatní, jak ten protiinflační, tak ten s tou pohyblivou sazbou, tak ty jsou velice dobrý nástroj na uložení peněz. Když si uvědomí, kolik strašně moc bilionů korun doslova leží na, dejme tomu, levných spořicích účtech, ale o co hůř, na neúročených účtech. To znamená, já dávám bance, nebo ten, kdo to má, dává bance peníze a říká, vem si je, vydělávej na nich, aspoň 4%, mě nic nedávej, já ti budu platit poplatek za vedení účtu, ještě 200 korun nebo kolik měsíčně, a ty si s nima obchoduj. Já toto myšlení ale vůbec nechápu. To je fakt nevím, na lítost určitě, na nadávání určitě, na hodnocení blbosti. Protože jestli někomu leží peníze na neúročeném účtu v nějaké výši třeba 100 000 nebo milionu, tak je u mě, bohužel, něco tam musí být špatně. Nechci být agresivní, ale prostě to nechápu. A pokud mám dlouhodobě peníze, nechci investovat, bojím se investovat, nerozumím tomu, nevěřím nikomu, tak komu ještě jinému bych se mohli věřit, když už věřím té bance, že to tam mám jen tak státu můžu věřit dvojnásobně. A ten výnos je skutečně dobrý, zejména pokud to nechci. Takže je to asi konzervativní úložka. Druhá věc je, jak se na to dívat. Mám nějaký časový horizont, mám nějaké našetřené peníze, někde si šetřím ještě třeba nějak a uvažuji o tom, že v roce, 29 budu potřebovat peníze, protože mám vyplatit, něco dědictví nebo něco prostě potřebuji vyplatit nebo potřebuji něco investovat, tak vím, že tady mám jisté ty peníze. Část peněz by mohla být nebo měla by být v něčem, co je jakoby jisté. A toto je jisté. Já třeba to mám taky tak, že mám určitou část peněz uloženou tak, abych věděl, že jádro mého roční renty je jisté. To znamená, že vím, že vždycky se mám za co koupit rohlík a nemusím mít problém. Ne všechno, ale určitou část, která je taková jako nedotknutelná a na tu prostě 100% spoléhám. V Česku se hodně teoreticky řeší, jak investovat, jak se stát rentiérem, jak si rentiérství udržet, ale chybí tu nějaká praxe. Proto jsme se rozhodli tohleto doplnit a přinášíme vám jak kombinaci našich praktických analýz, tak právě zkušeností i skutečného rentiéra. Celá série bude vycházet postupně na našich platformách Hero nebo Opinio, kam vám doporučuji se přihlásit. Probírat budeme, jak rentiérské portfolio vypadá ve skutečnosti, jak vypadá portfolio rentiéra západního střihu. Také se podíváme například na téma, jako je hledání bydlení v zahraničí, respektive hledání druhého domova. Moc děkujeme všem předplatitelům, kdo nás podporujete, protože bez vaší podpory bychom nebyli schopní takto kvalitní obsah připravovat. Děkujeme vám ještě jednou a těšíme se zase příště.